já bych chtěla na závěr poděkovat všem našim báječným žákům, všem našim zpěvákům, hudebníkům a tanečníkům. Chtěla bych poděkovat všem našim vynikajícím pedagogům a chtěla bych samozřejmě poděkovat i vám za to, že děti v jejich činnostech uměleckých podporujete a zachováváte nám přízeň. Mějte se moc krásně, přejeme vám hezkou dovolenou, hezké prázdniny a zase někdy nashledanou na nějakém koncertě naší školy.